Dobrý den, dovolte mi vás přivítat u dnešního webináře, který se bude velmi v krátkosti týkat požární bezpečnosti, především s, o, s ohledem na problematiku požárních ucpávek. Jmenuji jméno je Aležavel a jsem produktový manažer přes portfolio právě pro požární utpávky pro východní Evropu. Dobrý den i z moje strany, moje jméno je Jana Budáčová a mám na starosti Engineering Marketing pro celý region. Takže si pozrime, v čem, čemu se budeme věnovat v tomto webináři o požárné bezpečnosti. Začneme úvodom do požiarnej ochrany, potom se pozrieme na legislativu v České republike a rovnako aj na Slovensku. Pozrieme se, ako se skúšajú požárné obchávky podľa noriem EN 13661 a 3. Vysvetlíme si konfiguráciu koncov potrubí a ich dopad na prax, což je velmi důležité a dosť sa zanedbává na našom trhu. Vysvetlíme si chovanie vzduchotechnického potrubia za požiaru a ako se chovajú požárné obchávky a na záver si povieme niečo o certifikácii zelených budov. Já ja začnem tým, že si vysvetlíme, prečo sa Hilty ako taká spoločnosť venuje práve požiarnej ochrane je potrebné si uvedomiť fakty, ktoré sú súvisiace s požiarom. Až 67% umrtí spôsobených požiarom je v dôsledku nadýchaním sa dymu. To znamená, že tí ľudia, ktorí zomrú na následky požiaru, neboli primárne úhorení, ale v principiálne sa zadusili dymom, ktorý pri požiari vzniká. Až 44% usmrtení pri požiari nedochádza v miestnosti pôvodu požiaru. To znamená, že boli v iných miestnostiach ako v tých, ktorých horelo a nadýchali sa tých splodin. Je dôležité si uvedomiť, že dým sa šíri rýchlosťou 100 až 150 metrov za minútu, čo je pomerne rýchlo a kým prejde požiar počet poschodí nahor 5, smerom nadol 1. Viditeľnosť v prípade požiaru je menšia ako 3 metre, čo je dôležité si uvedomiť hlavne v prípade únikových ciest, kedy ľudia majú problém sa zorientovať a ujsť z horiacej budovy. Hilty sa venuje práve požiarnej oblasti kvôli tomu, pretože sa snažíme zadržať dým a toxické plyny. Snažíme sa navýšit čas na možnost evakuácie jednotlivých ľudí a navýšiť čas pre záchranárov, aby sa dokázali dostať do budovy a místa, kde požiar vznikol, aby ho dokázali uhasiť. Pozrime sa, akým spôsobom sa požiar môže šíriť po jednotlivých požiarných úsekoch. Sú to hlavne neutesnené líniové škáry, cez které v podstate môže prechádzať dým aj požiar. Sú to neutesnené prestupy káblov, sú to neutesnené prestupy potrubí a vzduchotechnických potrubí a v neposlednom rade sú to dvere a okna. Akú úlohu v tom Hilti zohráva, som už v podstate spomenula uh, pred chvíľou, čiže je to proces, pri ktorom určité materiály sa používajú na zabránenie alebo zastavenie toho požiaru a tomu, aby dým prechádzal do ďalších požiarných úsekov. Čiže keď to laicky zhrniem, máme v portfoliu produkty, ktoré zabraňujú prechodu ohňa a dymu a toxických plynov do iných, mie do iných miestností. Tak když už víme, proč tá uh, požární Bezpečnost je důležitá. Pojďme se podívat, jaké nástroje máme, abychom tu teorii přenesli, přenesli do praxe. V České republice platí kodex požádních řady 7308, přičemž každá ta část této, této, normy řeší nějaké specifikum. Když se podíváme postupně, Norma ČSN 7308 10, což je požádní bezpečnost staveb společná ustanovení, tak První taková, taková, taková základní informace je, že mi tato norma určuje mezní stavy. Je to mezní stav E, celistvost, a I, izolační schopnost. Posléze se podíváme na řekněme, větší detail k těmto mezním stavům. A dále, jak, jaké jsou obecné principy řešení prostupů v rámci požádní dělících konstrukcí. Článek 6.2.1 této normy nám říká, respektive definuje, Výjimky, kdy není nutné realizovat systémovou požární úspávku a definuje, za jakých podmínek tuto výjimku lze použít. Principálně řečeno rozdělujeme prostupy potrubí a prostupy elektroinstalací. Když se podíváme na začátek na ty potrubí, tak první předpoklad je ten, že děcí konstrukce je betonová, v případě zděná. Konstrukce v rámci toho prostupu, to mezi kruží, je doplněno v celé tloušce totožným materiálem, se kterého je ta děcí konstrukce. Tudíž malta, po případě beton. Zde přichází ta důležitá část a je to, že se jedná o maximálně tři potrubí, které jsou trvale zavodněné. To trvale zavodněné je velmi, důleži velmi důležitou podmínkou. A je potrubí tří redakce na oheň A1 nebo A2. To znamená například kovová, prostě nehořává potrubí. V případě se bude jednat o hořlavá potrubí, tak je průměr maximálně 30 mm, ale stále za předpokladu toho, že to potrubí je trvale zavodněné. Případná izolace, která na tom potrubí je, musí být opět nehořlavá, čili A1 nebo A2 třída na oheň. Vzájemná vzdálenost prostupů nesmí být menší než 500 mm. Když si v tomto případě představíme klasickou instalační šachtu, tak si asi všichni dokážeme představit, že v tomto ta podmínka, řekněme, je velmi, velmi obtížná splnit. Když se podíváme na prostupy kabelů, tak kromě toho, že požární konstrukce je zděná nebo betonová, tak zde ještě přibydou dvě možnosti, a to je sádrokartonová příčka, po případě sandwichová konstrukce. Zde důležité je, že ta konstrukce musí být dotažená až k povrchu kabelu s skladbou, jako je ta požádní konstrukce. Jednotlivý prostup kabelu nesmí být větší než 20 mm, bez chráničky, nutno podotknout. Opět zde platí podmínka maximální vzdálenosti než 500 mm, to znamená 500 mm a méně. A poslední podmínka, která je v tomto případě taková velmi s otazníkem za mě, je, že se předpokládá provedení prostupu, se schodný, že provedení prostupu je schodný průměr, jako je průměr kabelu. Čili do praxe to znamená, že pro kabel o průměru 10 mm, vrtám nebo přesně připravuji díru o průměru 10 mm, což víme, že v praxi není úplně proveditelné. Pro oba tyto typy prostupů platí, že musí být splněny všechny tyto podmínky naraz, aby ta, řekněme, požádání nemusela být, ta systém požární úspávka nemusela, nemusela, být realizována. Jakmile minimálně jedna podmínka není splněná, musíme řešit systémovou požární úspávkou, která je klasifikovaná podle příslušné normy. Když se podíváme pak do nevýrobních objektů, což je norma ČSM 730802, tak tato norma poznala změny v roce 2020, kdy byly doplněny dvě, řekněme, důležité informace týkající se požární úcpávek. Jedna je ta, že požární úcpávka musí mít shodnou požádní odolnost jako požádnící konstrukce, nicméně nevyžaduje se více než 60 minut. Tudíž opět do praxe mám 45-minutovou konstrukci, musí být realizovaná požární úspávka 45 minut. V případě, že mám 90 minutou požární odolnost, je požadavek na požádnící konstrukci, úspávka mi stačí pouze 60 minut. Druhá věc, která se v této změně objevila, je, jakým způsobem přistupovat k, těsní, k městění neizolovaného vzduchotechnického potrubí. Tato norma připouští za, opět za určitých podmínek, že lze k tomu přistoupit jako k těsnění stavební spáry, přičemž musím použít materiály tří se na oheň nejhůře C za splnění dalších podmínek. Norma ČSM 7872, která řeší vzduchotechnická potrubí, tak nutno říci, že tato norma je z roku 96, tudíž, řekněme, úplně ne zcela reflektuje stav současné, současného stavebnictví. Tato norma vždycky předpokládá instalaci požární klapky pouze připouští prostup bez klapky za určitých podmínek. A to je, když mám průřez do 40 mm čtverečních nebo 90 mm čtverečních, pokud je instalováno zařízení pro odvod kouře tepla, a nebo je potrubí chráněno v celé délce požárního úseku, který, který řešíme, včetně toho prostupu. Souhrná plocha prostupu je maximálně jedna setina plochy té požární děsí konstrukce. A opět zde platí podmínka, že Prostup musí být, nebo než, sousední prostup musí být vzdálen nejméně 500 mm. Opět, jak jakmile splníme tyto všechny podmínky, Nezbyte, když tyto všechny podmínky nesplníme, musí být instalovaná požární kapka. Poslední důležitou normou z řady ČSM7308, je část 72, která řeší požádní bezpečnost staveb a prostupy vzduchotechnických potrubí. Tato norma je nutno podotknout, že je z roku 96, tudíž neúplně úplně celá reflektuje ten současný stav toho stavebnictví, který jako známe. Tato norma na prostupu vzduchotechniky požárnící konstrukcí vždy, řekněme, uvažuje instalaci požádní klapky a následně definuje podmínky, za kterých klapku instalovat nemusíme. A ty podmínky jsou následující. Když je průřez do 40 000 mm nebo 90 000 mm 2 a instalováno zařízení pro rodovou tepla, nebo je potrubí chráněno v celé délce toho požárního úseku, včetně prostupu. Dále, souhrná plocha prostupu je maximálně jedna setina plochy té požární konstrukce. A vzdálenost sousedních prostupů je nejméně 500 mm. Jakmile tyto podmínky Splníme, nemusíme řešit instalaci požární klapky, a můžeme těsnit v vozovkách jako klasický pro, e, prostup. Nicméně, následně si povíme, že se nejedná úplně o prostup klasický, tak jako známe. Keď sa pozrieme na legislatívu, ktorá sa týka Slovenska, pre nás z požiarnej ochrany je dôležitý zákon 314 z roku 2001 zbierky zákonov a je to zákon o ochrane pred požiarmi. Ďalej ho doplňa vyhláška 121 z roku 2002, ktorá je vlastne vyhláška o požiarnej prevencii a rovnako vyhláška 94 z roku 2004, kde sa ustanovujú technické požiadavky na požiarnú bezpečnosť pri výstavbe a pri užívaní stavieb. V těchto jednotlivých dokumentoch najdete, ako delit stavby na požárné úseky, ako majú byť definované otvory, to znamená požárné dvere, kde môže vzniknúť požiar a ako majú byť tie jednotlivé konštrukcie navrhnuté, a rovnako najdete informácie o únikových cestách. Ja ešte trošku možno, že postraším, len aby ste si uvedomili, že 100 mm dlhé plastové potrubie dokáže v podstate zaplniť 80 m štvorcových toxickými plynmi. A keď si zoberete, že jeden madrac, čo je 10 kg penová podložka, dokáže zaplniť 25 000 m kubických dymu, čo je zhruba 30 rodinných domov. Preto je dôležité dbať na to, aby tyto požárné úseky, požárné dvere a i chránené únikové cesty boli navrhnuté správne. Čo sa týka dokumentácie a požiarnej bezpečnosti stavby, sú v podstate tri hlavné postavy, ktoré v tom zohrávajú kľúčovú úlohu. Prvou takou postavou je špecialista požiarnej bezpečnosti stavby. Špecialista požiarnej bezpečnosti stavby rieši projekt rieši definovanie požiarnych úsekov, rieši definovanie požiadaviek na ty požárné úseky a definuje, aké majú byť požárné dvere, aké majú byť steny, koľko majú mať požiarnú odolnosť a definuje odstupové vzdialenosti. Potom prichádza technik požiarnej bezpečnosti stavby. Technik kontroluje chránené té unikové cesty, požiarnotechnické zariadenia, čož na nešťastie medzi požiarnotechnické zariadenia na Slovensku nepatria tesnenia prestupov, ale upozorňujem, stále je dôležité, aby tie tesnenia prestupov boli vykonané správne. Kontroluje hasiace prístroje a kontroluje výťahy. Vlastník domu, ktorý je vlastne poslednou kľúčovou postavou v tomto našom trojuholníku, je zodpovedný za udržiavanie dokumentácie požiarnej bezpečnosti stavby v aktuálnom stave. To znamená, že pokiaľ sú doplnené inštalácie alebo sa čokoľvek zmenilo, dokumentáciu musí udržať aktuálnu. A potom udržiavanie všetkých častí vo funkčnom stave. To znamená, že musí mať funkčné hasiace prístroje, musí mať funkčné tesnenia a musí mať vlastne funkčné všetky prvky požiarnej ochrany, ktoré sa tam nachádzajú. Bezpečnost stavby v prípade požiaru je druhou zo sedmi základných požiadaviek na stavbu podľa nariadenia Európskej únie číslo 305 z roku 2011 o stavebných výrobkoch a ich požiarné vlastnosti po zhotovení musia byť osvedčené zhotoviteľom v príslušnej dokumentácii skutočného vyhotovenia, ktorá je vlastne dokumentácia tzv. OPK. Značka OPK znamená osvedčenie požiarnej konštrukcie. Táto dokumentácia má významné postavenie v rámci ochrany pred požiarmi, keďže je takým tzv. rodným listom každej stavby z hľadiska požiarnej bezpečnosti a slouží počas celej životnosti stavby ako podklad napríklad pre rekonštrukciu alebo pre iné úpravy, ktoré môžu mať vplyv na bezpečnost. To znamená, že keď stavebník zhotoví konštrukciu, má vydať osvedčenie požiarnej konštrukcie, v ktorej definuje, že tá konštrukcia má predpísané vlastnosti a neboli narušené. Pokiaľ sa při její rekonštrukcii alebo pri ťahaní technických zariadení budov a inštalácií poruší táto konštrukcia, to znamená, že vznikne otvor v konštrukcii, je potrebné doložiť a doplniť do osvedčenia požiarnej konštrukcie, že tie vlastnosti sú dodržané a akým spôsobom. V dokumente OPK je vždycky napísaná zodpovedná osoba, ktorá nesie zodpovednosť za to, že tá konštrukcia je zhotovená správne a podľa pravidel tak ako má byť v súlade s legislatívou. Keď sa pozrieme na dokumenty, ktoré sa odovzdávajú do kolodácií. Je důležité poznamenat, že zodpovědnost za kvalitu stavebného výrobku jako takého nesie vždycky výrobce. To znamená, my jako dodávateľ materiálov požárné ochrany hilty. nesieme zodpovědnost za to, že všetky produkty jsou správné a nemění své vlastnosti a budou funkčné po zabudovaní. Za realizáciu ale nesí zodpovědnost montážna firma. To znamená zhotovitel požárnej konstrukcí musí, musia byť vlastne všetky prvky a produkty musia byť zabetonované, zabetonované alebo zabudované správnym spôsobom, tak aby to bolo v súlade s jednotlivými právnymi predpismi a zkouškami, ktoré byly vykonané na daných produktoch. Čo sa týká kolaudací, je potrebné odovzdávať uh, dokumenty ako osvedčenie požiarnej konštrukcie, ktoré som už spomenula, kde sa nachádza napríklad názov stavby zodpovedná osoba, ako aj názov a sídlo zhotoviteľa. Zoznam použitých systémov to znamená, že tam napíšete aj aké materiály a aké systémy boli v podstate na tesnenie tej je použité a kópie technických listov. Je to dôležité hlavne z toho titulu, že keď idete robiť opravu alebo rekonštrukciu, je povinnosť používať rovnaké materiály, akými to bolo tesnené, alebo budete musieť vlastne celý prestup prerobiť, pretože nemôžete kombinovať materiály rôznych výrobcov. Ďalej sa ku kolaudácii odozdává zoznam tesnení. To môže byť například tabulka, kde je sumár označenia všetkých tesnení, ktoré sa na stavbe nachádzajú s popisom toho, čo sa tam nachádza po jednotlivých podlažiach alebo podľa toho, ako si to rozdělíte. Potom jednotlivé kópie vyhlásení o parametrov. Potvrdenie o zaškolení výrobcom, protože dbáme na to, aby v podstate každý, kto inštaluje požiarne tesnenia, mal tu zodpovednosť a vedel, ako to robiť správne. Prípadne sa môže vyžadovat zakreslenie do skutočného stavu. To znamená, že v požiarnom projekte alebo v projekte požiarnej bezpečnosti stavby sa zakreslí, kde sa jednotlivé tesnenia prestupov nachádzajú. A my ako dodávateľ odporúčame, aby všetky prestupy boli náfotené a archivované. Je to práve z titulu, že ako realizátor je zodpovednosť za to, že to bylo vyhotovené správně a vy nemôžete zaručiť, že niekto po nějaké dobe príde a nedotiahne tam nejaké iné potruby alebo iný kábel a už to nedotesní. Tou fotodokumentáciou ste principiálne krytí, že vy ste odovzdali požernou dokumentáciu takto, prestupy ste odovzdali v takomto stave a v princípe správně zhotovené a to, že tam niekto doinštaloval po vás, tak to mal takým spôsobom utesniť, aby to bolo vhodné. Já bych možná tady ještě doplnil, když se bavíme o tom dočasném doplňování těch technologií po případě kabelů, tak je velmi důležité si uvědomit, jaký je ten správný postup, když mám hotovou ucpávku a následně protahuji ten další, tu další instalaci, tak jsou vlastně dvě možnosti, jak k tomuto přistoupit. První je, jak kolegyně řekla, prostup má být označený nějakým způsobem identifikačním štítkem. Budeme se bavit, jak má takovýto štítek vypadat. Nicméně na tom štítku máte realizátora takovéto ucpávky. Takže první možnost je samozřejmě skontaktovat tu razační firmu tak, aby doplnila ten případný materiál s ohledem na tu novou technologii, která s tou ucpávkou prochází. Druhá možnost je, že to upravíte vy sami, jakožto proškolená firma od daného výrobce. Nicméně je pak potřeba si uvědomit, že pak za takovou úcpávku plně přebíráte zodpovědnost, tak jak, tak, jak ta úcpávka je. Tento druhý případ si v tomto případě musíte samozřejmě odkomunikovat s majitelem toho objektu a musí tato skutečnost pak být zavedena právě do té knihy úcpávky. Tak a ako kolega naznačil, pozrime se, ako má vyzerať uh, taký protipožární štítok. Je důležité si uvedomiť, že musia sa označovat všetky prestupy, které mají väčšiu plochu ako 0,04 m štvorcového. Ten štítok musí být označený tak, aby byl viditeľný a kontrolovatelný. Na štítku vždy musí byť napísané, aké materiály boli v prestupe použité, pretože ten systém musí byť kompatibilný. Vždycky tam je napísané označenie prestupu a dátum, kedy sa to aplikovalo. Označuje sa požárná odolnosť v minutáži, to znamená EI a počet minút, koľko má odolávať. Tak ako kolega spomenul, musí byť napísaný zákazník, to znamená, kto ten prestup realizoval, aby bolo možné potom kontaktovať tú firmu, keby náhodou bolo treba ten prestup upravovať. A pro naše české diváky tato podmínka těch 0,04 m čtverečních u nás v Čechách neplatí a u nás v Čechách platí, že každá, každá systémová požární ucpávka musí být takovýmto štítkem označená. Nicméně informace, které se na tom štítku nachází, jsou zcela totožné. Znamená, že na Slovensku my jako Hilti rovnako odporučujeme všechno označovat. Když se teď už podíváme, na no, přesně do té praxe, tak Velmi mnoho otazníků a případných takových, řekněme, výzev, které se v požárních úspávkách vyskytují, je především problematika šachtových, řekněme, prostupů, instalačních šachet vlastně v budovách. V tomto případě legislativa umožňuje dva různé přístupy. První přístup je ten, že šachta tvoří samostatný požární úsek, takže v tomto si můžeme představit prostě jeden vysoký komín přes celou budovu po případě šachtu rozdělím po takzvaně po patrech, to znamená, že pro mě ta požádějící konstrukce je ta stropní konstrukce té šachty. Když se představíme takový klasickou bytovou výstavbu, tak poznáme to tak, že vlastně v té bytové výstavbě, když je ta šachta samostatný požární úsek, musíme řešit vývody z té šachty do toho bytu. V případě té druhé varianty, kdy máme šachtu dělenou po patrech, tak vlastně ta část té šachty v rámci toho bytu je součástí požárního úseku tohoto bytu. Je potřeba si zde uvědomit, že řekněme oba tyto přístupy spolu přinášejí jisté výhody, ale řekněme i relativně velké množství nevýhod, především v případě té první varianty, kdy vlastně šachtu máme jako samostatný požární úsek. Co je výhoda takovéhoto přístupu? Že v tomto případě, jak jsem říkal, řešíme vývody z té šachty do toho sousedního požárního úseku, tudíž se v drtivé většině jedná o nějaké samostatné prostupy, kde je, řekněme, velmi jednoduchý návrh a toho konkrétního řešení té ucpávky. Nicméně, když přejdeme k těm nevýhodám, tak velkou nevýhodou takovéto přístupu je si uvědomit to, že jakmile mám požární dějící konstrukci stěnu, musím těsnit z obou stran. Je to především z toho titulu, že vlastně my nevíme, z, jakého, z jaké strany vznikne ten případný požár, tudíž na obou, řekněme, lících té požární dějící konstrukce musíme mít právě tu utpávku vlastně totožnou. Takže v tomto případě si uvědomit, že těsnění je z obou stran, což, jak víme v praxi, je kolikrát velmi, velmi obtížné vlastně zrealizovat především na tu stranu té šachty. S tím souvisí právě ten obtížný přístup k té dané utpávce. a jak jsme se i bavili o nějaké kontrole těchto požádních bezpečnostních zařízení, tak v Čechách tím, že jsou revize povinné, takže v tomto případě máme velmi často problematiku takovou, že vlastně ten revizní technik, který přijde na tu revizi, se k ty ucvávce kolikrát ani nedostane, aby ji právě mohl, mohl zrevidovat. Takže pak vznikají takové ty požadavky na revizní dvířka a tím pádem se nám pak celá stavba opět, řekněme, zesložituje a především prodražuje. Co bych se ještě doplnil, tak se nám vyskytuje takový mýtus a to je, že v případě, když zasekám instalace do požádněcí konstrukce, například do té šachtové stěny, tak ji pak nemusím těsnit. V tomto případě bych zde si dovolil tento mýtus vyvrátit. Je to z toho titulu, že z pohledu té požádnící konstrukce, jakmile tu požádnící konstrukci se slabým tím, že tu instalaci umístím přímo do té stěny, tak už mi ten výrobce, už té konstrukce jako takové, nemůže garantovat tu požádní odolnost, jakou garantuje, když ta, ta stěna je v celé tloušťce. A především z té požární ucpávky, tím, že se bavíme o prostupu stěnou, měli bychom teoreticky umístit utpávku na oba konce toho prostupu, což v tomto případě definovat je velmi, velmi složité. Vzhledem k, i k tomuto dělení, velmi často se stává, že ta konstrukce té šachty je například ze sádrokartonu pouze 2x12,5 mm, dvojitý záklop pouze z jedné strany, což v tomto ohledu pro požární ucpávku je tato konstrukce nevyhovující. Když se podíváme do, na ten druhý přístup, to znamená, že tu šachtu mám dělenou po patrech, tak ta nevýhoda tohoto přístupu je, že řeším tzv. združené prostupy ve větších otvorech. To znamená, že mi skrz jeden otvor prochází víc, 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 instalací, tudíž ta instalace a ten návrh té požární ucpávky, řekněme, není úplně jednoduchý. Nicméně tím, že se jedná o prostup stropem, těsníme pouze z jedné strany, většinou je to ke spodní munici té požární konstrukce a tím pádem se i reviduje pouze jedno místo vlastně s těmi, s požárními ucpávkami. Já ja bych doplnila, že je důležité si uvědomit hlavně ten ekonomický dopad, kdy při těsnění při stěně musíte těsnit z oby dvoch strán. stran, zatímco při druhém případě při stropě těsníte len zo spodnej strany. Čiže v případě prvom, na levé straně, máte dvojnásobnou cenu v podstatě zatěsnění prestupou, jako v tom případě napravo. Tak tu legislativní část máme za sebou a pojďme se podívat, doufejme, na to zajímavější, což je testování těchto požádních úspávek. A podíváme se právě, jak jsme se říkali v úvodu, na část 1 a část 3 zkušební normy EN 1366. Myslím, že pro mnoho z vás to bude velká novinka. Tak se na to pojďme podívat. Ještě se do toho podíváme. Řekli jsme si teď, že dělíme stavbu do požádních úseků a máme nějaké požární konstrukce, které mohou být jak vertikální, tak horizontální. Z pohledu materiálů můžeme mít spěňující materiály. Toto jsou materiály, které fungují na takzvané intumescentní reakci. To je reakce, která za zvýšené teploty vlastně nabývá ten materiál na objemu, je to způsobené grafitem, který ten materiál obsahuje a tím pádem na takovýto materiál, řekněme, dotěsňuje veškeré vzniklé otvory nebo řekněme nějaké možnosti prostory po té odhořelé instalaci, ať už se jedná o izolaci, po případě samotné potrubí. Dále to jsou ablativní materiály, zde zase probíhá chemická reakce, takzvaná syntrace. A tato reakce nám způsobuje to, že se na povrchu té ucpávky vytvoří taková, řekněme, ohnivzdorná nebo žáruzdorná vrstva, která zabroňuje prostupu toho tepla do té konstrukce. Pak jsou to takzvaná mechanická zařízení, kdy taková ta funkčnost je na principu kombinace, většinou nějaké mechanické funkčnosti a nějakého intumescentního materiálu, po případě čistě, na té mechanické bázi. Co se týče našeho portfolia, tak samozřejmě v tomto případě my, řekněme, pokrýváme všechny tyto případy. Z toho samotného testování, jak jsem říkal v úvodu, máme nějaké mezní stavy té požádní odolnosti. Pro nás jsou stěžení dva, což je celistvost a izolace, ale zde ještě pro představu, abyste věděli, protože se s ním velmi často budete určitě setkávat, tak je i e, nosnost konstrukčního prvku. Takže když to vezmeme po pořadě, nosno, nosnost konstrukčního prvku, čili mezní stav e, zkratky R, tak tl, tento mezní stav říká to, že po dobu té požární odolnosti my ten kosmušní prvek, řekněme, splňuje tu nosnou funkci. Takže například pro sloupy, pro nosné stěny, pro průvlaky, tak zde sledujeme mezní stav R. Mezní stav, stav celistvosti, označení E, tak zase tento mezní stav nám říká to, že po dobu té požární odolnosti my v rámci té ucpávky, když jsem bavil v kontextu ucpávek, Nevznikne žádná prasklina, žádný otvor, skrze které, který by se šířil uh, buď dým, nebo spodiny hoření, nebo plameny, nebo to, uh, to teplo z toho, uh, z toho požáru. Mezní stav izolace, čili mezní stav I, tak to je zase mezní stav, který mi říká, že se mi na tu studenou stranu toho požáru nepřenese teplo. Důležité si to v tom je uvědomit, že nepřenést teplo znamená ucelený systém. Nejedná se pouze o tu ucpávku, ale jedná se o tu konstrukci, samozřejmě tu ucpávku, ale také tu, tu prostupující instalaci, což je velmi důležité si uvědomit především v případě kovových potrubí. Tento mezní stav se sleduje na parametru navýšení bodové teploty O více než 180 stupňů. Takže jakmile mi vzroste teplota na, na tom daném uh, místě o více než 180 stupňů, v tomto případě vlastně máme porušený ten mezní stav I a tím pádem tu požadovanost máme stanovenou na tu nejmenší možnou, nebo na tu nižší uh, hodnotu, uh, která v tom testu vyšla. Tady se první podíváme na tu první uh, zkušební normu, což je část 3, zkušební normy 1366, uh, právě pomočka 3, ta část třetí, tak první, co, si, co je důležité si uvědomit, co nám ta vlastně tato norma definuje. Jaké prostupy podle této normy můžeme zkoušet? Spíš to řeknu naopak, je důležité si uvědomit, jaké prostupy podle této normy zkoušet nemůžu. A v tomto je ten základní parametr v tom, že podle této normy by se neměly zkoušet jakékoliv prostupy vzduchote, vzduchotechnického zařízení, ať už se jedná o zařízení pro odvod kouře a tepla, ať už se jedná o klasické odvětrání, chlazení a tak dále. A tak dále. Prostě vzduchotechnická zařízení by se podle této normy neměly zkoušet. Když se podíváme na ty klasické instalace, tak jak ten testovací vzorek vypadá, je ten, že mi ta norma předpisuje, že ten vzorek musí být minimálně 500 mm na studené straně, 500 mm na straně toho požáru, Plus tloušťka té požádněcí konstrukce. Takže v tomto případě se dostáváme do délky vzorku minimálně 11 mm, protože většinou e, testovaná konstrukce je 100 mm. Dále nám to, tato norma definuje takzvané konfigurace konců potrubí. Jakým způsobem já přistupím k tomu potrubí z hlediska tzv. zavíčkování? Budeme se posléze bavit, co to přesně znamená. Nicméně, tady máte takový úvod, co, e, e, co tato norma řeší. Dále stanovuje nějakým způsobem rozsah průměrů a tloušky stěn těch testovaných potrubí. Následně přesah do klasifikační normy je tzv. validace klasifikací s ohledem na materiál potrubí. Ta norma mi vlastně říká to, že například, když otestuji měděné potrubí, tak výsledná klasifikace je platná pro ocelová a nerezová potrubí, ale naopak, když otestuji například ocelové potrubí, tak mi tato klasifikace platí na nerezové potrubí, nicméně neplatí mi na ty potrubí měděná. Je to z důvodu, že měděné potrubí má větší teplnou vodivost než ty zbylé kovy, které, jsem, které jsem jmenoval. Když se pak podíváme do výsledné klasifikace, tak si zde u, do, do, dovolím uvést příklad na uh, plastovém potrubí PVC uh, v konfiguraci těch konců potrubí UU, jak jsem říkal, budeme se o tom bavit posléze. A když se podíváme na klasifikaci vlevo, tak vidíte ty jednotlivé segmenty. To je v praxi vlastně počet omotů naší páskou označení CFS pomočka 2TVP, kdy vidíte, že pro příslušný počet omotů mám stanovené rozsahy, rozsahy potrubí. Je v praxi takový trošku opět mýtus, že vlastně ta požární úspávka je stanovena pouze na nějaký rozsah průměru potrubí. Není to tak úplně přesné, protože samozřejmě průměr potrubí je jeden důležitý faktor, ale je potřeba i přihlédnout k tloušce stěny. Konkrétní u plastového potrubí je tloušťka stěny toho potrubí velmi důležitým faktorem z hlediska rychlosti odhořívání. Jakmile mám menší tloušku stěny, toto potrubí mi odhořívá výrazně rychleji, a tudíž já potřebuji, aby taková úspávka zafungovala výrazně rychleji, aby stihla ten prostor uzavřít předtím, než pronikne teplo, po splodiny, po případě plameny z toho, z toho požáru, aby taková ta úspávka zafungovala zavčas. Vlastně. Dovolím si teď srovnat i například klasifikaci jednoho jiného výrobce. Když se podíváte například na průměr 125 mm, tak naše klasifikace pokrývá tloušťku stěny od 2,8 do 11,5 přibližně. kdežto to u toho jiného dodavatele, tam vidíte tloušťku stěny 4,8 do 7,4. V tomto případě může vystat otazník. 4,8 tloušťka stěny je buď pro toho výrobce na straně bezpečnosti, to znamená, že do té zkoušky šly aby měli v úzovkách jistotu, že jim takováto zkouška vyjde, a nebo v tom horším případě je, že tu menší tloušku stěny testovali, ale nevyšla jim. Tudíž v tomto případě je opravdu se na to podívat trošku z větší hloubky, aby jsme byli schopni definovat, zda ten výrobce opravdu poskytuje tu klasifikaci, která je na ten daný případ vyžadována. Keď sa pozrieme ešte na tu klasifikáciu, aby sme to úplne ozřejmili a položím teraz takú otázku, že keď sa pozrieme na ten graf a vidíme, že potrubí je testované od 40 do približne priemeru 110 alebo teda 125, nie sme schopní pokryť menší priemery ako je 40, správne? Správne, ano. Tak to je dôležité si uvedomiť, že vždycky to, čo otestujete, to z tej skúšky máte. A vlastně to aj pokrýváte. Preto je důležité se pozorovat na ty klasifikačné zprávy takým způsobem, abyste viděli, čo všetko je otestované. Není jen vidět, že máme otestovanou 110 a tím pádom všetko do 110 platí. A, a ještě bych zde doplnil, že vlastně jak vidíte ty jednotové obrazce, tak vlastně ten obrazec vám znázorňuje, že všechno, co je uvnitř toho obrazce, a na těch, řekněme, na těch linkách kolem, tak vlastně to ta klasifikace pokrývá. To, co je mimo ten obrazec, tak vlastně už ta klasifikace nepokrývá. V tomto si i trošku přiřu políčku, se snažíme být jako Hilti velmi transparentní a proto vlastně my máme naše ETA certifikáty volně dostupné na internetu, volně ke stažení, protože opravdu se snažíme v tomto být velmi důslední a snažíme se právě testovat rozsahy Řekněme, ty nejkryzější. To znamená, že si opravdu hledáme ten daný typ potrubí a tu nejmenší tloušku stěny a zároveň tu největší tloušku stěny, aby jsme právě pokrývali kompletní rozsahy, které se na tom trhu můžou vyskytnout. Když se podíváme pak dále, tak dalším důležitým faktorem je izolace toho potrubí. Samozřejmě máme dva druhy izolací zjednodušeně je to hořlavá izolace, nehořlavá izolace, nicméně na co bych se zde rád podíval, tak je jakým způsobem může ta izolace být konfigurována. Může být dvojí, takzvaná průběžná a lokální. U té průběžně, u průběžné zase řešíme, jestli je přerušená v rámci té požádnějící konstrukce, po případě prochází skrz tu konstrukci. A u té lokální se díváme přesně na to stejné. Co je potřeba v tomto případě si uvědomit? Že průběžná izolace je v tomto případě relativně jasná. U té lokální izolace si je potřeba uvědomit to, že lokální izolaci dáváme především z pohledu, když potrubí není primárně izolováno, ale, jak jsem říkal, u těch mezních stavů kvůli prohřívání toho tepla je potřeba minimálně lokálně izolovat. A následně předepisujeme tu vzdálenost od té líce té požádně dělící konstrukce právě té izolace. V tomto případě se to většinou liší od vlastně tloušky té izolace a od průměru a tloušky stěny toho kovového potrubí, především kovového potrubí. Já len podotknem, že právě kvůli zamedzení uvedení a tepla vždy, keď máte v projektu, nebo na stavbe kovové potrubě, nie je šansa, že by vyhovelo bez tejto dodatočnej izolácie, která na tom potrubí bude. Pretože kou vám nahreje tak, že na druhé straně, na tej nevystavenej požiaru, bude 180 stupňov velmi rýchlo. Preto vždy, keď vidíte kovové potrubie, akékoľvek, na stavbe bez dodatočnej izolácie, nie je to správné riešenie. V tomto sme dokonca i takoví hračičci, že když přijde na nějakou možnost, tak si občas nějaké takovéto kovové potrubí bez izolace otestujeme a v tomto případě ten výsek není ani ta nejmenší požární odolnost, kterou norma stanovuje, což je těch 15 minut. Tudíž tady se opravdu bavíme o požární odolnosti nula a nutno podotnout, že to není vlastně způsobenou tou ucpávkou, nicméně je to fyzika, je to vedení tepla skrz stěnu toho potrubí a jak si všichni jistě víme, tak fyzika funguje pro všechny úplně stejně. Když se posuneme dál, tak jsem vám slíbil, že se podíváme i na část 1 té zkušej normy. A tato část 1 je právě přesně určená pro prostupy vzduchotechnických potrubí. Nutno podotnout bez klapky, takže opravdu potrubí, bez jakéhokoliv zařízení, které by přerušovalo jakýsi tepelný most vlastně v rámci toho prostupu. Co je potřeba si uvědomit na úvod že velmi často setkáváme například v instalačních šachtách, kde nám vedou dvě spira potrubí, tak v lepším případě je izolováno alespoň jedno, v horším případě není izolováno ani jedno z těchto potrubí. Nicméně, když se podíváme teď na tu správnou zkušební normu, tak ta norma vůbec neuvažuje možnost, že by to vzduchotenské potrubí bylo neizolované. Je to naprosto logické, Protože, jak jsme se teď bavili o prostupu tepla skrz stěnu toho potrubí, tak zde by jsme nedosahovali ani těch minimálních požárních odolností, na které míříme. Takže v tomto případě musí být na potrubí vždy izolace. Jak jsem již avizoval, co ještě se týká prostupu potrubí, tak jsou tzv. konfigurace konců potrubí je podle té části 3 té zkušební normy, o kterých jsem již hovořil. Když se podíváme tu klasifikaci, kterou najdete v jakémkoliv vlastně klasifikačním protokolu, po případě ETA certifikátu všech výrobců, tak vidíte tu požární odolnost, což jsou ty dva mezní stavy, EI, celistvost izolace, jenom pro připomenutí. Následně máte časový údaj, což je ta požární odolnost v minutách, to znamená, že v tomto případě po dobu 90 minut mi vyhovuje ten stav té celistvosti i té izolační schopnosti. Co už ale není tak zřejmé, respektive co už veřejnost tolik neví, řekněme, tak jsou ty dvě písmenka po té 90. To UU. To UU nám značí, jak jsem ji říkal, právě tu konfiguraci konců potrubí. Mám dvě možnosti, buď Účko z anglického unkept, nebo C z anglického kept. To znamená zavíčkované, nezavíčkované, respektive v tomto případě naopak. A řeším vlastně tu, to potrubí na vlastně studené straně té počínající konstrukce, tak vlastně na straně toho požáru. Takže vlastně proto mám ve finále čtyři možné konfigurace. Pojďme se podívat na to, jak to vlastně vypadá pak v praxi. Tak zde vidíte vlastně všechny ty čtyři varianty, UU, CU, UC, CC. Takže záleží, jakým způsobem mám ten konec toho potrubí, na jaké straně té požáhněcí konstrukce. A následně vidíte i, jaké konfigurace je potřeba otestovat, aby jsme pokrývali ty následné. Co je potřeba si uvědomit, tak je použití těchto konfigurací v praxi. A toto bych řekl, že je jako velmi důležitá část. Jakým způsobem k této problematice vlastně přistupovat? Už tato zkušební norma mi definuje, k jakému typu potrubí musím přistupovat s, jakým, s jakou konfigurací. Tady se podíváme na dešťové svody, tak musím mít vždy konfiguraci UU pro kanalizační potrubí, v případě, že mám odvětrávanou kanalizaci, to znamená, že mám kanalizaci například v instalační šachtě a mám na střešním pláštěm takový ten odvětrávací klobouček, aby vlastně mi ta kanalizace mohla nasávat vzduch. Tak v tomto případě opět konfigurace UU. V případě, že tu kanalizaci odvětrávanou nemám, tak je to konfigurace UC a v případě všech ostatních typů prostupů, plastových potrubí, nutnost důraznit, Opět mám UC, v tomto případě zjednodušíme nějaký zavodněné, po případě plynové potrubí. V případě kových potrubí, zde ne, nepůjdu úplně do detailu, tak se rozlišujeme, jak, jakou mám vlastně zvolenou podporu z hlediska nosnosti za požární situace na jaké straně té požární konstrukce. Zde už nemám varianty UU. Ale řekněme, rozlišujeme dvě základní, a to je UC nebo CU. Abych se ale vrátil k těm plastovým potrubím, tak je potřeba si uvědomit, vlastně, co v reálném životě pro mě to UU vlastně znamená. Když to představíme, v místnosti mi vznikne požár, to znamená, že v tom požárním úseku se mi zvyšuje vlastně tlak. A tento tlak mi bude unikat vlastně tím nejsnažším možným způsobem, který vlastně si to najde. To takto zjednodušeně. V případě, že budu mít konfiguraci UU, tak se zde v tomto případě nabízí to, že mi vlastně ten, ten přetlak bude unikat vlastně skrz to potrubí. Jenže s tím přetlakem jde vlastně jak ta zvýšená teplota, opět splodiny, plodiny, dým a všechny tyto věci. To znamená, především kvůli té teplotě, mi konfigurace UU odhořívá výrazně rychleji, protože se tam právě tlačí ten přetlak s tím horkým vzduchem přímo do toho potrubí. Dneš je konfigurace UC, kde jakmile ten odvrácený konec mám uzavřený, to znamená, že tudy mi ten přetlak utíkat nemůže, tudí se mi tam nežene ten horký vzduch vlastně z toho požáru. Abych vám tady neříkal pouze teorii, tak jsem vám připojil zde tento obrázek z jedné naší zkoušky, kde jsme právě přesně testovali, Obě tyto varianty, to znamená jak konfigurace UU, to jsou ty trubky v té horní části, tak konfiguraci UC, to znamená v té, v té spodní. Zde vidíte, to C je přesně ta zátka, řeknu, z minerální vaty, která je vlastně na konci toho potrubí. Nahoře to potrubí je zcela otevřené, to znamená, že před zkouškou jste se klidně mohli podívat skrz to do potrubí rovnou do pece. Ja by som tu chcela zdôrazniť jednu veľmi dôležitú vec a to je ta situácia, ktorá je aktuálne na, u nás na Slovensku a teda neviem, či potvrdíme aj Čechy, ale je dôležité si uvedomiť, že málo kto rieši konfigurácie potruby a pozera sa na konfigurácie potrubia. A je veľa dodávateľov, ktorí práve spalují konfigurácie UC alebo dají CC alebo CU práve kvôli tomu, aby im vyšel menší počet omotov a aby boli ekonomicky zvýhodnení. Prosím vás, uh, snažili jsme se to vysvětlit tak, aby to bylo pochopitelné a abyste tomu rozumeli. Ako náhle je na odvetrávanom potrubí konfigurácia UC, nie je to správne a v podstate je to ohrozenie všetkých těch ľudí, ktorí v tom bytovom dome žijú a ktorí sa pri tej šachte nachádzajú, pretože to potrubie nebude splňať tu požadovanú, alebo ta konštrukcia nebude splňať tú požadovanú požiarnú odolnosť, na ktorú bola stanovená. To odhorievanie odvetrávaných potrubí je oveľa rýchlejšie jako neodvetrávaných, právě preto na tých konfiguráciách UU, které jsou odvetrávané, je viacej omotou tej pásky. Je to, je to přesně tak. Zde je to velmi podobný princip, jako jsem říkal, u těch tlouštěk stěn, těch plastových potrubí. Zde se nebavíme o tom, jestli je to lepší tak nebo onak. Tady se opravdu reálně bavíme o tom, jestli ta úspávka reálně funguje či nefunguje. Přesně jak říkala kolegyně, jde o to, že na tu konfiguraci UU většinou používám více, větší počet omotů, například nějaké té pásky, protože v tomto případě, jak jsem říkal, potřebujeme, aby ta úspávka zafungovala rychleji než u té konfigurace UC, protože rychlejší odhřívání a pro konkrétní příklad, co vidíte zde na foce tak u té spodní řady, kde máte konfiguraci UC, jsme se stejnou úcpávkou dosáhli požární odolnosti 60 minut, kdežto u té horní řady jsme dosáhli uh, ani ne 15 minut. Takže se bavíme, že ta horní konfigurace má nulovou požární odolnost, ta spodní má 60 minut požární odolnost. Takže velmi, velmi, výrazný, velmi výrazný rozdíl, rozdíl v té funkčnosti toto je si potřeba opravdu uvědomit a je potřeba na to klást důraz v rámci toho, toho návrhu po případě následné kontroly. Když se přesuneme k problematice už konkrétně těch vzduchotnických zařízení, tak máme dva přístupy, jak k tomuto přistoupit vlastně, dá se říct. První věc, že mám na prostupu instalovanou požární klapku, tak zde to vezmeme velmi zrychleně protože v tomto případě se nejedná o požární úcpávku tak, jak ji známe, ale řekněme, jedná se pouze o doplnění konstrukce kolem té klapky. Tudíž je potřeba si uvědomit, že jakmile mám instalovanou klapku, tak to dotisnění kolem té klapky si vlastně určuje výrobce, ty požární kapky. Takže ten výrobce přesně vám nadefinuje, jakým způsobem uh, to do, dotěsnění provést. Může to být, ano, může to být s hledým materiálem, to je uh, samozřejmě jedna možnost, jako vidíte na, zde na tomto příkladu. Může to být dotěsnění uh, jiným výrobcem, po případě to může být například uh, klasické doplnění konstrukce, uh, tak jak ho známe. Ale v tomto případě se uh, vlastně řídíme tím předpisem toho výrobce. Zde bych jenom poslední poznámku k tomuto a to, že takovéto zatěsnění neevidujeme požárním štítkem, to vlastně je štítkem požárního prostupu, protože toto dotěsnění už je vlastně zahrnuto ve štítku k té klapce a není to vlastně úcpávka jakoby jakožto další. Je to opravdu součást té klapky. Toto je potřeba si uvědomit. Když se vrátím k té normě 72, jak jsem říkal v úvodu, tak já, abych nemusel instalovat požární klapku, tak musím mít průřez do 40 000 mm čtverečních, souhrná plocha maximálně 1 setina plochy té požádní konstrukce a vzdálenost prostupu dalších nejméně 500 mm. To je jedna možnost. Druhá možnost je, abych se vnul klapce, musím mít izolaci v celé délce toho hodnoceného požárně, toho potrubí. Zde vidíte pro představu na levé části toho obrázku vidíte dvě vzduchotechnická potrubí, jedno hranaté, jedno kulaté. To kulaté je průměru 800 mm, to hranaté je průměru je rozměru 1000 mm x 500 mm. A nahoře v tom, na tom samém obrázku vpravo vidíte tam takový jako malý uh, zinzik z té požárníci konstrukce. Tak toto je rozdílný přístup, kdyby jsme vzduchotechnické potrubí testovali podle 13.66.3 a nalevo na tom obrázku vidíte právě ten, ten postup podle 13.66.1. Takže už vidíte, že na tom daném vzorku je to obrovský, obrovský rozdíl. Jak jsem říkal, zadiska přístupu k té uspávce, tak podle jedničky se nevyhneme Vlastně spínící materiálům, protože kvůli těm deformacím, jak už podélným, tak už těm deformacím způsobeným tlakem, tak vlastně musíme reagovat na tyto deformace, tudíž musíme instalovat materiál, který uh, tyto, řekněme, skuliny, tyto otvory, praskliny uh, bude zacelovat v průběhu toho požáru. Jak vidíte na tom, uh, na tom vzorku podle té části 3, tak zde máme pouze, řekněme, desku s nátěrem a akrovým tmelem. Co jsme si, jak jsem říkal, jsme trošku i hračičky, takže s tím jsme se i trošku pohráli, že vlastně nám norma 72 umožňuje mít lokální izolaci do vzdálenosti 500 mm, takže přesně jsme v tomto případě postupovali podle podle normy. Najízovali jsme izolaci do vzdálenosti 500 mm na obě strany a umístili termočlánky tak, jak nám to předpisuje norma. Když si sami pro sebe typnete, Uh, jakou požádní odnos jsme v tomto případě uh, dosáhli, tak uh, nebudu vás dlouho napínat, v tomto případě jsme dosáhli požádání 15 minut pouze. Já ja bych se připomenula, že zase se nebavíme o tom, že je to hiltý materiál, ale znova rozpráváme o tom, že toto je základ fyziky. Takže jakékoliv potrubě budete mít testované takýmto způsobem, alebo ošetrené takýmto způsobem, nie je reálné a nie je možné, aby vám vyhovelo. A když se podíváme teď už na tu reálnou zkoušku, tak jak jsme, jak jsme provedli, tak zde přesně vidíte to, co způsobily ty deformace, způsobené tím potlakem už do potrubí, kdy vlastně na té dlouhé straně toho hranatého potrubí už ty deformace byly tak výrazné, že ani ten spěnící tmel už na to nebyl schopný reagovat. Ta napěnící kapacita nebyla tak dostatečná, aby to takto velké deformace zacelilo. Takže když se budeme bavit, v tomto případě jsme dosáhli požádání odolnosti 45 minut. V případě, že bychom chtěli dosáhnout 60 minutové požádání odolnosti, tak už se reálně bavíme například o spojující pásce, která tu napěňující kapacitu má větší, ale samozřejmě pak ten před do, té praxe už pak je složitý i z ceny. Takže v tomto případě, když tato problematika bude vycházet z realizačních firem, tak narazíme na cenu, je potřeba opravdu se na tuto problematiku podívat už především v té přípravné fázi té výstavby. No a já si teraz problém trošku záver a povím vám, co to k legislativě, ale ještě před ako k tomu, teda k legislativě, k zeleným budovám, ale ještě před tím, jako prejdem k této téme, by som to možná zhrnula a, a upřemila pozornost na to, že je velmi důležité, akým způsobem je vyprojektovaná požiarná ochrana projektu, a je velmi důležité, aby bola nacenená vo fáze prípravy, pretože velmi často sa stávajú situácie, kedy na požernou ochranu na začiatku pri projektovaní nikto nemyslí a požerná ochrana vlastně sa dotesňuje a rieši až těsně pred kolaudáciou, lebo sa zjistí, že sa to k kolaudácii potrebuje a je to nutné. A v tom případě už nie sú zvyčajne Zvyšné peniaze na to, aby sa míňali ešte na tesnenie požiarnej ochrany, ktoré v konečnom dôsledku oproti celkovej investícii stavby nie je, nie je veľká suma, ale keď už idete úplne na záver, keď už nie sú žiadne peniaze, tak vtedy to robí dosť problémy. Vtedy sa kreujú riešenia, ktoré velakrát nie sú správne. Práve preto je dôležité, aby ste čo definovali požárnou ochranu na začiatku projektu, aby se dostávala do cenových tvorieb stavby, aby byla v podstatě v cenotvorbě a aby ta požárná ochrana tam byla naceněna. Protože to je gro všetkého. Pokud je to naceněné správně, je velká šance, že to bude zrealizované správně, protože ty peníze, ten budget na to je tam vytvorený. A nutno říci, že vám i v této přípravné fázi velmi rádi pomůžeme a můžeme vám být podporou. Tak, a já ja prejdem k tým zeleným budovám, alebo respektive green building. Nám veľmi záleží na, kvalitě na kvalite našich stavieb a aj na kvalite našich produktov. A práve preto sa snažíme ísť s dobou. A veľa spoločností se snaží byť aktuálne CO2 neutrálny, rovnako ako to robí aj Hilti. A rovnako sa snažíme prispievať aj iným spôsobom k tomu, aby sme zlepšovali naše životné prostredie. A hlavním v podstatě způsobem, kterým ideme, je, že všetky produkty, které my zabudováváme do stavby, aktuálně prebíhají certifikací, alebo už jsou certifikované. To znamená, že mají dokumenty, či se bavíme o VOC, alebo EPD, které dokážou pomoct při certifikovaní zelených budov. Tieto certifikácie jsou různé, existují různé systémy, jako Green, Lead, Well, Bream, prostě je jich, je jich vela. Ale akákoľvek zelená stavba ide podľa týchto systémov, Hilti má vo svojom portfóliu aj protipožerné produkty, ktoré spĺňajú v podstate jednotlivé kritériá a dokážu pomôcť pri jednotlivom bodovaní. To znamená, že či už uh, idete podľa certifikácie Green alebo Lead, Stačí nás kontaktovat, většinou je tam zodpovedná osoba, ktorá sa o to stará a my v podstate dáme do kopy všetky papíry, ktoré sú nutné k tomu. Môže vám to pomôcť v jednotlivých bodoch na to, aby aby tak stavba získala v princípe viac bodov do tej certifikácie. Tu len zhrním, že v podstate všetky naše produkty majú dokument označený HSE alebo Health Safety Environment. To je v podstatě profil produktu, alebo taký rodný list a ide o konkrétný súhrn tých hlavných hodnot, které sa týkají zelených budov. To jsou ty spomínané dokumenty, které ktoré som spomínala. A tieto vlastne dokumenty obsahujú údaje aj ďalšie, o ďalších atribútoch, ktoré máme napríklad na zlepšenie výkonu budovy. To znamená, že protipožiarne produkty sú napríklad odolné voči plesne, dokážu dilatovať, majú efektívnosť alebo účinnosť voči vode. Sú akusticky odolné, teda máme ich testované na akustiku. Je tam označené miesto výroby. V podstate všetko, čo potrebujete vydokladovať, vám vie pomôcť a Hilti bude veľmi rado ak budete mať nějaké otázky, ktoré sa týkajú green building, odporúčam možno, že si vypočuť podcast to Hilti Talks, v ktorom sa dozvíte viac. Tam jsme mali přizvanou aj odborníčku na tuto tému a v podstate vysvětluje spôsoby jednotlivých certifikácií. Takže vám to vie úplne obzřejmiť, co a ako je potrebné vykonat jednotlivé úkony. A samozrejme, ak by ste pozerali tento webinár offline, to znamená, že nemáte šancu sa pýtať teraz priamo otázky. Odporúčam v podstate stránku Askhyho, z ktorú pozeráte aj tento webinár a keď se zaregistrujete, môžete klást otázky. Bez toho, aby ste sa registrovali, sa môžete Máme rôzne odborné články. Všetky webináre, ktoré boli natočené, tak sa dajú pozrieť v podstate aj spätne. Keď budete mať akékoľvek otázky z jakékoliv oblasti stavebníctva, s, ktorým vám, s ktorými vám vieme pomôcť, tak ich tam najdete. A najdete tam v princípe aj odkazy na podporné softvery a podpornú dokumentáciu, ktorú Hilti v principe poskytuje. A teda já ja prejdem úplne záverom k tomu, že pokiaľ vás uh, pália nějaké otázky, kľudne sa môžete pýtať teraz. Môžete ich pokladať do četu a my vám ich velmi radi zodpovieme.